Jo, zdravím vás všechny, vím, že jste zvyklí tady na tom kanále vídat hlavně mistra, ale tentokrát jsem tady já, Luban, a tímhle tím bych chtěl odpálit první ze série vlogů, který my vám tady na kanále přineseme, protože chystáme se na letní tour a chceme vám dávat vědět, jak nám to jde. Teď pojď tam se mnou, Candy, protože já vlastně nevím, o co se to... Tak přátelé, my jsme tady z naší crew, všichni. Jsme tady. Všichni, že jo? Ne, Zuzka. Jo, Zuzka chybí. Zuzka je na Kanárech. Zuzka je na Kanárech, no. Sundali lešení, tak... Přesně, Zuzce sundali rovnátka, takže je teď nádherná a má konečně kšeft. No jinak to zvědnal, nebo či je tohle práce, za to já nemůžu, přátelé. Počkej, nemůžeme mu upírat, tak, jo. Tak, už je tady. Už je tady, on by potom si stěžoval. Přivítejte ho. Může za to šupy. Polož to, polož teď tohle, pojď. Pojď říct tady divákům, co jsi to vyved, vole. Co jsi vyved? Sehnal auto, ty vole. Jo, povedlo se mi to přes bratránka mý ženy. To není to blbý, to říkat teďka. Takže se nám povedlo se nám zařídit auto v prochubilý show a máme se ho tady prostě vybrat teďka, no. NH Car nás. Můžeme si vybrat, jaký auto chceme. Tam je pan ředitel, tak. Za to může za všechno. Co? Škoda, že to není online, to byste nám mohli poradit, co bychom si měli vybrat. A tak to budeme muset udělat asi sami. Zvládnem to, jdem na to. Tohle je tady dáte. Kamery, jo, ale světla ne, že jo. Juanovo auto. To má Juan? Jo. To už je větší, ale... Ne. Tam nevejdem, kluci. Co za chyb? Co omáčky, vlezly by se? Omáčky by se vlezly, ale my ne. Juan vždycky přijel do práce tímhletím, vole. V okna stažený, střechu staženou a reggaeton puštěný. No, který se líbí dva, tam se musíme vejít všichni, ale tam se musíme vejít všichni, musíme vejít všichni, přesně. Takže nemůžeme koukat na osobák, nebo každý jedno? Myslíš to novou toho Apple? Každý budeme mít vlastně. OK. Prodáno. Blbý. A tohle je jako boží auto. I když nejsem tady fungás, tak tohle bych klidně jedl. Tohle je nej... Co to je? To má kamery místo zrcátek, že jo? Promítá se to do dveří. Ano, to je komplet elektro. To je... Hoši, ty vole, sci-fi. Tohle je... Sci-fi film, ty vole. My jsme všechny ty auta, které byly za tím řetězem, nesměli točit, ale... Snad se na nás dobří lidé z NH Caru a... Majitel toho krásného oranžového e-trona nebude zlobit, protože... To jako stálo za to se natočit, to je nádherný auto. Za mě jinak nejlepší auto na place bylo ta RS6. Zachy, to je starý vlastenec, tak ten by volil Škodovku. Byť Škodovky nejsou špatný auta. Šupy ten jezdí na motorce. Jezdím, vole, na tom, já nevím, 4 týdny a vole, už jsme dvakrát zahli Harley, já jsem z příkopu, takže nepotkali jsme jedinou bouračku na takovýto motorce. Ale... Protože ty se netáhají z příkopu, ty se tahají rovnou do rakve. Přesně, teď jsem to chtěl říct. A mistr nemá řidičák. Ale vznikla tam taková zajímavá sázka mezi mistrem a Tadeášem. O co, že Tadeáš bude mít řidičák dřív než ty? Co, Tadeáši? Challenge accepted? Tak nějaký sázky pořádný aspoň. No člověče, a to by nebylo špatný. No. O co se sadíme? No nevím. Tak mě by napadlo, že když to prohraješ, tak sežereš to, co já žeru každé pondělí. Hmm. Kompletní menu. Tak já si sem jistý, že vyhraju, takže... Takže co uděláš ty, jo? No tak, vyber mi trest. Tak se odáš dvakrát. To jsem ještě nedělal, to je pravda. Ne, tak jako dvakrát a během, já nevím, 10 minut. Mm-hmm. Víš, že to je smrt, vražda, smrt, zabití. Ano, ano. To bych jako, do toho bych úplně nechodil. Mm-hmm. Nevím, poraď. Já nevím, ty vole, udělej si ten řidičák a vyhraj. No teď. co ti mám poradit, vole. Nějaký běhání na čas. Já to beru. Jsem naposled běžel na tramvaj, takže to je vtipný pohled. Ale nevím, jaký běhání. Tak poběží za tím autem nějakou dálku.
No. Ten druhý to pořídí. Jo, jo, jo. Vlastně naše požadavky na to auto byly takový, že potřebujeme něco, kam nacpeme celou naší crew a veškerou techniku, protože chystáme se během léta navštívit 12 měst a v každém tom městě natočíme jeden až dva díly. A potřebujeme všechny ty lidi a všechnu tu techniku nějak převíst, takže nakonec jsme našli to, co jsme potřebovali. Volkswagen Transporter má šupy a policajti. Vyžádal jsem si tady pana ředitele na Hakaru. No ty jsi vzrušený. Jsem to úplně načatej. To se nám líbí teda. Tohle se nám líbí. Tak mrkněte na to. Mistře, ty. Tak já se tam vlečím. Běž si na svý místo. Jo, na svoje místo, tak moje místo je na... Co tady Aši, pojď za náma. Matěj, jsem tady taky. Tady Aši, tady bylo místo přímo pro tebe. Počkej, my jsme se sem fakt našli úplně všichni. Jo, tohle auto berem. Zuzka půjde někomu na klín. A ta je teďka hezká, si bude moc vybrat. Šupy mu půjde na klín. Co? Dobrý, jsi spokojený, Lubane. Spokojený. Co mistře? Dobře jsi to vybral. Až vyrazíme na turu a budeme v tom žít celý léto. No. Hele, jako budeme mít dvě tyhle auta, protože druhým bude jezdit ještě mým, takže se vejdeme normálně a ještě budeme mít vozejk, do kterého se budeme dát veškerý vybavení, jo? Včetně kuchařského, takže úplně pohoda. Jo. Takže pojedeme, budeme jezdit ještě, jako tam. Ještě jednou zdůrazňuje, že má taky to auto, je dobrý. Ale já mám starší, mám starou mrtku. Nemůžeme tam říkat prostý slova. Je, pardon, mám starý autíčko. Tak super, vypadá, že jsme ready na tour. Ty vole, to jsme, jsme ready na tour. Tak jdem. A už jdem si, ne? Co? Si piš. To by bylo z prvního vlogu asi všechno. V dalším vlogu se dozvíte, jak jsme naši káru natunili a uvidíme se na tour. Začínáme 16.7. v Plzni, pivovar Raven. A den na to budeme v Ústí nad Labem na slavnostech Proseka. Jinak nezapomeňte sledovat sociální sítě NHKR. Připravujeme pro vás soutěž o káru s plnou nádrží na víkend. A sledujte sociální sítě Mr. Kubelík a Wall Street Bros. A klidně sledujte celou naší crew, odkazy najdete v popisku videa. Jinak díky moc, že se koukáte. Uvidíme se velice brzo.